Jak se jako student více zviditelnit a stát se populárním? Co třeba tím, že se připojíte ke školnímu fotbalovému týmu? Jak to všechno dopadne v případě Nešiky a outsidera Herolda, se můžete přesvědčit v němé, nicméně velmi výmluvné grotesce On zázračným studentem. To je komedie pro páteční podvečer. Krátce před 6:30 na Noe.